Vážené dámy, vážení pánové, já mám velkou radost, že naše mnohaměsíční úsilí bylo završeno úspěchem. Komise, vyšetřovací komise v kauze Bečva byla poslaneckou sněmovnou zřízena. A je to nesmírně dobře, protože od té tragédie uplynulo 7 měsíců a stále neznáme viníka. Nic se nestalo, nevíme, co v řece zabíjelo, nevíme, odkud to vyteklo, ale víme, že zahynulo 40 tun ryb a dalších živočichů. Mě na té záležitosti velmi záleželo. Osobně jsem se snažil ještě dnes před tím samotným hlasováním přesvědčit především vládní poslance o tom, aby hlasovali pro zřízení komise. Rozdával jsem jim i tady tyto roušky, protože ty ryby se na rozdíl od nás chránit nemohly. Často slyšíme, že komise vlastně nemá smysl, protože vyšetřuje živou kauzu. Je potřeba si ale uvědomit, že od kauzy uplynulo 7 měsíců, neustále se objevují nové důkazy. Já osobně jsem tento týden obdržel fotografie, které doposud nebyly nikde zveřejněny a zcela jistě poslouží komisi při její práci. A co je taky důležité, hlavním smyslem komise není jenom to, že bychom shromáždili důkazy pro dopadení viníka, ale zároveň nastavili i parametry, které budou dodržovány a opatření, které budou nastaveny i na dalších řekách, tak aby se tragédie typu Bečva nemohla nikdy a nikde na území České republiky opakovat. Protože v září na Bečvě to byly ryby, ale zítra to můžeme být my. Děkuji. Děkuji panu poslanci a poprosím pana předsedu Jurečku. Děkuji. Pro naši koalici Spolu je opravdu jednou z velkých priorit ochrana životního prostředí. A když tady vidíme tuto situaci, kdy po 7 měsících a jednom dni není to vyšetřování prakticky ani o kousek posunuto, stále se tady čeká na ten klíčový znalecký posudek. Nemáme ani nějaké významnější informace o tom, že by policie směřovala k nějakým závěrům. Tak jsme museli k tomuto kroku přistoupit, protože opozice tady nemůže sedět z rukama v klíně a nemůže říkat, tak nám vadí, že nic neděláte, a přitom tady máme naše ústavní i zákonné možnosti, co může opozice na půdě poslanecké sněmovny udělat. My z toho radost nemáme, my bychom byli nejraději, kdyby se ta situace nikdy nestala, nejenom ta zářijová havárie, ale ani ty dvě následující v průběhu podzimu. Ale prostě vidíme, že se to tady stalo, že tady je pochybení vícero sektorů úřadu státu, integrovaného záchranného systému, a proto to usnesení dneska, které bylo přijato sněmovnou, a jsem za to velmi rád, jasně říká, že tato vyšetřovací komise, ve které každá sněmovní strana, každý poslanecký klub bude mít svého jednoho zástupce, má shromáždit ty důkazy, má vyhodnotit případnou trestně právní zodpovědnost, má připravit návrhy, které by se týkaly změny úpravy legislativy, tak aby ty kompetence byly vyjasněné. Má se zabývat také i těmi haváriemi, které nastaly v průběhu podzimu, nejenom ta, která se stala 20. září. A má také udělat vyhodnocení usnesení, které už tady bylo přijato, včetně i hlasů poslanců za hnutí ANO, které bylo přijato na sklonku loňského roku, které ukládalo vládě a orgánům, co mají konkrétně dělat. A ani toto usnesení není plněno. Takže my jako opoziční strany, jako koalice Spolu, jsme tady tento návrh zhruba po 2 měsících dotáhli do konce, respektive dotáhli do bodu, kdy začíná ten konkrétní postup k tomu, abychom dokázali naplnit to, aby se vypátral ten viník, aby se upravila legislativa, aby se upravily kompetence. Nenecháváme to protest mezi prsty, zajímá nás to, protože je to opravdu největší ekologická havárie za posledních 30 let. A já musím říct, že mě osobně to není jedno už vůbec, protože řeka Bečva protéká katastrem obce, ve které žiju já, žije moje rodina. V Bečvě pravidelně chodíme, využíváme k rekreaci, také se podílí na zásobení spodních vod v obci, kde já žiju, a takových příběhů lidí je kolem toku řeky Bečvy 10 000, 100 000. Takže je to opravdu důležité, aby se dokázalo ukázat, kdo za tím byl, vyvodit zodpovědnost, aby byly jasné sankce, aby se udělaly kroky, které už budou znamenat, že se to v budoucnu dít nebude. Já děkuji panu předsedovi a poprosím také paní předsedkyni Pekarovou Adamovou. Ještě jednou hezké odpoledne, dámy a pánové. Když jsem po několika týdnech od havárie navštívila místní lidi, zejména rybáře, našla jsem celou řadu lidí, kteří přímo v Bečvě ty uhynulé ryby likvidovali, kteří byli na místě jako jedni z prvních a kteří byli už těch několik týdnů poté,
mimořádně zklamaní, ale zejména naštvaní na Českou republiku jako takovou, na stát, za to, že tak dlouho trvá vyšetření této havárie, této katastrofy. A dnes jsme několik měsíců zase dál, posudek stále nemáme, vyšetření stále v nedohlednu, viník známý není. Tito lidé, kteří se sami velmi angažují v celé věci, jsou oprávněně velmi frustrováni tou situací a oprávněně hledí na nás jako poslaneckou sněmovnu a její představitele, abychom se pokusili přispět k tomu, aby jsme viníka dopadli, hnali k odpovědnosti a snažili se předcházet takovýmto katastrofám. A já mám obrovskou radost, že aspoň malé zadostiučinění těmto lidem dnes můžeme oznámit a věřím tomu, že v těch dalších týdnech a měsících, kdy vyšetřovací komise, kterou na návrh koalice Spolu dnes poslanecká sněmovna většinově podpořila, tak že té se podaří právě přijít s dalšími zjištěními a posunout celou tu věc dál. Myslím, že si to nejenom tito lidé, kteří opravdu s Bečvou mají propojený svůj život a kteří jsou velmi dnes vlastně smutní z toho, že ta řeka bude ještě několik let takzvaně mrtvá, respektive bude ten život se tam vracet velmi pomalu, tak nejenom tito lidé si to opravdu zaslouží. A já myslím, že tady to je i určitá ukázka toho, jak selhává stát, jak selhávají jeho orgány. A my bychom měli opravdu v téhle věci vnímat obrovské ponaučení a snažit se, aby se něco takového už nemohlo opakovat. Nejenom z hlediska toho předcházení takovýmto katastrofám, ale zejména z hlediska toho, že ve chvíli, když už se bohužel něco podobného stane, a pevně doufám, že nikoliv, ale i kdyby náhodou něco menších rozsahů, na jiné řece nebo v jiné lokalitě, nejenom na vodní ploše, ale třeba v jiném přírodním prostředí, tak že ten stát k tomu bude přistupovat s maximální vážností. Bude se snažit maximálně rychle zamezit tomu, aby viník mohl zamést stopy. A bude dělat všechno pro to, aby byl dopaden. Protože tady se jednalo o zrušení nebo poškození několika kilometrů řeky, jejího ekosystému, všech živočichů, kteří jak v ní, tak okolo ní žijí. A ti by nám také neměli být hostejní. Já děkuji paní předsedkyni, nyní prosím pro vaše dotazy. První Česká televize. Dobrý den, Karolina Jelínková, Česká televize. Já se chci zeptat na nějaký další harmonogram, kdy by mělo být jasné už obsazení komise, případně jaké to obsazení bude za vaše strany, jestli přímo vy konkrétně, když jste tady s námi, budete chtít zasedat v té komisi, kdo by mohl být v čele. Tuším, že jsem mluvila o vás, pane Jurečko, případně mě opravte. A potom ještě, koho byste chtěli případně, nebo aby ta komise vlastně vyslechla? Koho myslíte, že je nezbytné si tam pozvat, aby se zkrátka došlo k tomu objasnění situace, jak o tom hovoříte? Děkuji. Tak já bych řekl, že ta komise se samozřejmě musí sejít a říct si pravidla, za jakých bude fungovat. Nominace jsou na jednotlivých subjektech. Za Občanskou demokratickou stranu bych to měl být já, ostatní naši koaliční partneři ty své nominace zcela jistě sdělí. No a musíme si říci, jak chceme dále pokračovat a z toho taky vyplyne, koho bychom si rádi přizvali. My chceme pochopitelně při své práci využít i zázemí odborného, který nám musí poskytnout vláda, protože to jsou všichni ti odborníci, kteří mají tu potřebnou kapacitu, kterou ta komise bude pro svou práci potřebovat. No, za to pro 9 zřejmě, protože jsem členkou výboru pro životní prostředí, nemáme v Zlínském kraji svého zástupce poslance, tak se této role ujmu já, ale v tomhle vidím velkou příležitost právě i pro nestranické odborníky, kteří s námi spolupracují. Také máme i ve svých řadách celou řadu expertů a já bych jmenovala, koho budu chtít jako svého jako blízkého spolupracovníka, poradce pro tuto věc, našeho kolegu profesora Hrušku, který je členem naší strany a který v těch ekologických otázkách se dlouhodobě vyjadřuje, angažuje a i právě v Bečvě je, nebo v vyšetřování katastrofy na Bečvě je velmi nám po ruce, při ruce nápomocen. Tak já to uzavřu, předpokládám, že bych to byl za náš klub já, ještě samozřejmě o tom povedeme debatu, jestli mě klub dá důvěru, uvidíme. Nicméně pokud jde o to spektrum lidí, se kterými komise měla spolupracovat,
tak vlastně měli by to být lidé, kteří u toho byli hned jako první, to znamená zástupci Moravského rybářského svazu, Hustopeče a dalších obcí v okolí, přes všechny složky státní správy, to znamená inspekce životního prostředí, zástupci povodí, integrovaný záchranný systém, až po ty nejvyšší úřady. Předpokládáme spolupráci také s odborníky, z Akademie věd a s dalšími lidmi, kteří mají kompetenci se k těmto věcem vyjadřovat.